Září je obdobím změn pro české uživatele výtahu. Přesně od prvního školního dne totiž musí veškeré nové a také nově zrekonstruované výtahy projít touto českou státní normou. Pokud výtah nevyhoví, tak nemusí být zkolaudován. Je zde spousta věcí, které na první pohled pro normálního uživatele nejsou vidět. Třeba na střeše výtahu revizní jízda, telekomunikační zařízení pro spojení mezi servisní organizací a technikem výtahu. Nově postavené výtahy musí od 1. září 2017 splňovat přísnější normy. Ne všechny výtahářské společnosti se na novinky připravily. Změny se týkají hlavně bezpečnosti servisních techniků při opravách výtahů. Cestujících se nijak zásadně nedotknou. Každopádně, pokud nový výtah nebude splňovat patřičné předpisy, nebude vydán certifikát o shodě a zařízení nemusí být schváleno do provozu.